Krásný den, milí diváci. Mám velkou radost už po třetí přivítat ve studiu Ivana Rybianského. No, no. Ahoj, buď nás vítám. No, no, no. Když se řekne Ivan Rybianský, většina lidí si představí sama protože ví, že si ta výrobce, prostě zakladatel a výrobce těch úžasných přístrojů, nebo přístrojů se ani nedá říct, úžasných věcí somavedik. <laughs> Je to přístroj, není to přístroj? Z hlediska fyzikálního pohledu, z hlediska dnešní civilizace, asi to nelze jinak nazvat. Že jo, věď. Ale zní to zvláštně, věď. Vzhledem k tomu, co, co jsou zač, tak ano. Žiju. Protože já někdy beru jako bytost. Rovnou jsem divákům představila dva krásny, které tady máme ve studiu. U nás jsou tady už usídlený nějakou dobu a vykonávají tady úžasnou práci. A sice máme tady hodně techniky, od rána do večera běží počítač, stříhači stříhají. A díky těm úžasným věcem, my jsme tady úplně v čistém prostředí, protože zpracují veškerý elektrosmog, které tady ty přístroje vyrábí a kamery k tomu světla. No a na ten, ten já nedám dopustit, protože ten zpracovává úplně všechno, co je tady v celým širokým okolí. Já jsem mu tak pasovala na velko, velko zpracovatele. <laughs> tak jsem tak jako nedápadně uvedla tvé úžasné samovědyky, protože prostě, kdo si ho jednou pořídil, tak ví, co doma má. Tak tím bych tě chtěla, chtěla pochválit tvé přístroje. <laughs> Děkuji. Protože já bych nejradši zavěla úplně všude. Jsou to úžasné bytí, inteligentní protože ty jim sám vdechuješ. I něco víc, než jenom přístroj, věď? Ty vdechuješ určitou inteligenci. Snažím se, když jsem stále nepochopen. <laughs> proto to tady vysvětluji, protože vím, že jsi nepochopen. Vím, že ten lidský rozum si to těžko vysvětlí. Tady vidí svítící lampičku, <laughs> jak nazval jeden pán, to je moc hezká lampička takovou jsem ještě neviděl. Tak jsem si říkal, ta lampička, ale umí hodně, byste koukal. A eh, kdo mě tak jako naladěn a do, do, intuitivně nemnímá ty energie, tak určitě s tím má problémy pochopit, že ten přístroj v eh, čistí prostředí, eh, jak by řekla moje maminka, od zhora až dolů. Hmm. <laughs> My jsme v těch prvních dvou dílech vysvětlili divákům, na jaké bázi fungují ty přístroje. A ty od té doby si vyrobil mnoho dalších nových. Ty ty jsou nejnovější, nebo ten kobaltový? Ember, kobalt, rubín jsou nejnovější. Ano. To milé díla jsme tady představili. Mm. A máš další plány do budoucna? Vývoj jde neustále dopředu, tak jak samozřejmě operátoři nás zásobují novými frekvencemi, čili se připravuje inovace mediků. Tuhle chvíli proběhla v září loňského roku inovace na 5G, posílení, a teď během roku probíhají zkoušky. Během roku by měla přijít nová edice zase ještě silnějšího Mediku. No, ale co se týče Uran, je taková svým způsobem stálice na prvním místě prodejích a je to jedno, jestli je to Amerika, Japonsko, Čechy, Anglie, Německo. I když i tam jsem se pokusil o nějaké úpravy na zvýšení toho výkonu, nicméně, ale co asi hlavně bych dneska otevřel, konečně se prolomily vedy a právě to, co si změnila na začátku, kdy spousta lidí na to kouká jako Lampičku, typická věta, když se podívá, a co to dělá. Mm -hmm. Ta lampička. A, a to je všechno. Já svým způsobem je to všechno. Z pohledu a z, z nějaké senzitivity člověka běžného. A proto jsem moc rád, že se našel způsob, kdy vlastně, když to trošku předvysvětlím, tak elektrosmog, geobiologické zlomy alias geopatogenní zóny v podstatě produkují kladné jomty, které způsobují člověku, které způsobují nebo přetvářejí molekuly vzduchu, vody na takzvané volné radikály, kde už je to něco uchopitelného, definovatelného, co jsou to volné radikály a co způsobují. A v podstatě objevil, jsem, objevil se test, který jsem před pár měsíci získal přímo na volné radikály z moči, čili je to jednoduchý, tak jak těhotenský test, který každý chápe, mačura je těhotná, mačura není těhotná. Čili načerám, mám volné radikály, jsem v zatížení elektrosmogu nebo v zatížení geopatogenních zón a je to víceméně jasný. A ten test je během pár sekund, minut. Sám jsem ti ho před chvílí doporučil, ať si ho vyzkoušíš. Hotový a všeříkající. Mnoho lidí jsem tím překvapilo v tom smyslu, že Soma dokáže během jedné noci, byť ty největší zátěže, protože na tom testu volných radikálů jsou tři stupnice zátěží a samozřejmě je schopen během jedné noci vyčistit člověka od těchto volných radikálů tak, aby se dostali do té normy, která je neškodná. Nevím, je to v podstatě, dají samozřejmě koupit na, na e-shopu každý si to může vyzkoušet a je to takový jasný test. Jedné z věcí, které dokáže somalinik, protože jich tam samozřejmě mnohem víc, ale když se budeme bavit o těch fyzických projevech a fyzických důkazech, jak říká ředitel výzkumného ústavu, se kterým probíhaly předklinické testy, připravují se klinické testy, klinické studie, v nemocnicích na samovědeku, aby se prokázali všechny. Ne všechny, ale co nejvíc účinků. Protože samozřejmě maily typu s proměnutím pitom a lampička, jo, nedělá to nic, necítím nic, všechno je na houby, se, chci ten šmej dorátit zpátky. Občas se samozřejmě i takovéto hlášky objeví. Je tady tím nebo díky. Tady tomuhle testu jasně daný. Funguje, nefunguje. Jo, je tam jakýsi důkaz. Samozřejmě, při tom množství se může stát, stane se jedním u pěti set kusů řádově. mám vyzkoušeno, že by mohlo nastat, že je tam nějaký slabší kousek, který nemá ten výkon, i když probíhají samozřejmě výrobní kontroly, ale může se stát všechno, ale tohle je absolutní výjimka. To mnohem častější jsou třikrát, pětkrát za rok tady maily tohoto typu. Já si myslím, že dokud budeme žít v dualitě, tak se to bude objevovat. obzvlášť, když člověk neví, jestli zatím je nějaká konkurence závislá, nebo jestli to je opravdu jenom o tom, že člověk funguje na rozumové bázi a ten příjem to nemá. Prostě ten, ten objektivní pohled na to nemá. Takže prostě tam nejsou jasný důkazy okamžitý. I když důkazy, myslím, jako, že prostě, když se člověk podívá jen tak na ty přístroje tak a vnímá to jenom tím, tím ráciem, tak... To je problém. Je to problém, ano. Ale jako, už to dneska není o tom, že člověk musím poslat někam na do rezonančního centra, aby si ověřili, vyzkoušeli, tak jak probíhaly testy před lety, kdy jsme zapůjčovali samovediky na dobu jednoho měsíce, aby si lidi v tom biorezonačním centru uvěřili, že ten elektrosmog, geopatie, tady tyhle věci opravdu jsou eliminovány. Stále hledám vlastně způsoby, protože čer nikdy nespí. Mm -hmm. Ale tady je jednoznačný, relativně příznivý i finančně, hlavně rychlostně. A hlavně je dneska v té široké lékařské komunitě. Jasně prokázáno jsou desítky tisíc studií, hlavně z Ameriky, kde se je, prokazuje, co volné radikály dokáží a vlastně čemu jsou příčinou. No, Ideální je vlastně ten lakmusový papírek vzít a udělat si test před zavedením samavediku a po. Tak jak to proběhlo v několika, i, nevím, jak to nazvat, vyšších osobností. Jo. Nevěřících Tomášů, kdy opravdu během noci došlo k absolutní, ne, absolutní eliminaci, ale k dostání v tom těle těch volných radikálů do té meze, kde mají být na to vyvážený stavu. Takže ten člověk, který, který nevěřil tomu, co ten samavedek umí, tak si naměřil předtím, než než si ho asi instaloval doma, den předtím, a nebo ten, ten den a druhý den vyzkoušel. Potom co měl celou noc u sebe sama vedy. A to byl jasný. To byl jasný. <laughs> A pak už, pak už, není o čem. <laughs> <laughs> tak oni to určitě lidi zkuší, určitě s určitými i virgulí, taky. Jistě, ale i tam jsem samozřejmě našel nějaký jakoby chybný procesy, špatný dotazy mentální, špatné užití, ale to, to je na díl, to vyprávění ale v podstatě u všech těch biorezonančních center, a to se bavíme o Bicomu, se bavíme o Sensitivu Imago, Life systému, NS, NS systému, Energetic Core, Oberon, Regument BBC, nenapadají všechny druhý Time Aver německý v podstatě není biorezonance, která by jasně neprokázala hmm. funkce samovodiku, ale tam už se bavíme nejenom o tom, že dokáže eliminovat ten vliv elektrosmogu, ale dokáže vlastně ty následné všechny hodnoty těch orgánů, které se skenují těmi biorezonačními přístroji, províst, co co se s nima děje, co se děje vlastně s tím člověkem. Mě připomíná jednoho klienta, před tři čtvrtě rokem přišel jezdí v elektromobilu navíc. A v podstatě ale každý, já nevím, čtvrtok jezdí na Oberon ke svému patovi. A přilít tenkrát, měl asi měsíc, dva sama a přilít úplně s rozzařenými očima. A základní otázka toho mýho terapeuta byla, co jste udělal? Vy máte hodnoty, jak za 14 let ne, co ke mně jezdíte. No, čili je to měřitelné, ale člověk musí chtít. Jestliže se proti tomu člověk šprejcne, tak není důvod jako, ho přesvědčovat. Říkám, za máte čas v příštím životě, o nic nejde. A nikomu nenutím, říkám. <laughs> jo? Každý, měl jsem samozřejmě x nás telefonátů, kdy mi vyhrožovali soudama. A samozřejmě měl jsem několikrát čojků u sebe na firmě. Měl jsem tam i státní ústav kontroly léčiv, Samozřejmě, ale já vzoruju, v podstatě oznamuji lidem o nich, ale nikomu to nenutím. Kupte si, vemte si ho, potřebujete ho. To je na každém, to rozhodnutí. Hmm. Každý má možnost do dvou měsíců bez udání důvodu ho vrátit. Byli i lidi, kteří na základě tohoto nebo minulého rozhovoru, teda tady, v podstatě se zeptali, že tam slyšeli, že se to dá vyměnit a že se to dá i vrátit a bylo to jako i po mnohem delší době než dvou měsících, ale přece člověk bude ničit karmu. Já nemám s tím jakýkoliv problém, ten základ je samozřejmě, musí být spokojený klient. Takže kdo chce, samozřejmě. Máme vlastně nový trošku odskočím, protože spousta lidí, kteří má samozřejmě strach si kupovat něco na dálku, rádi by to viděli, ošahali si, nacítili. Je vlastně otevřený Soledic distribuční centrum na Hoffmanově dvoře v Letňanech. Můžou si tam přijít lidi, okouknout, posedět, vyzkoušet, ošahat, udělat si test volných radikálů, pobavit se. Čili nemám žádnou nátlakovou akci, no, že? jak to bývá v tv shopu. Když si vezmete teď dva, dostanete hmm. třetí zdarma. <laughs> Prosím tě, uh, mě se lidi nejčastěji ptají, když teda se ptají na samovedik, jestli zvládne 5G síť. je nejčastější otázka. Potom. Uh, že mají takový či onaký byt, že třeba bydlí v malém bytě v Paneláku, jaký si můžou vzít, aby tam neroz, nez, nezrušili celý okolí, nebo aby jim to prostě vyhovovalo. A třetí otázka je čili 5G. Jakou, jakou velikost, jakou, jakou sílu, jaký, jaký typ a kam si ho mají umístit, protože nedávno mi známí volali, že si od tebe koupili samavedek. A že se vůbec nevyspali, protože to byla taková síla, že prostě byli celou noc tak nabitý, že co mají dělat, říkám mu, tak si dejte dál, tak si ho posunte třeba do Přecíně. No tak si ho dali do Přecíně úplně až co nejdál od postele na, na druhý konec bytu a pak spokojeně volali, že se konečně vyspali. Takže to jsou taky nejčastější tři otázky, které já zažívám, protože já ho sama propaguju, já jsem s ním nesmírně spokojená a, a představa, že naše studie by bylo bez něj a ten obrovský smog bych musela čistit já, jako jsem to dříve dělala, než jsem poznala tvý somavediky, že prostě, abych se tady cítila dobře, tak jsem to tady čistila a stalo mě to spoustu energie a, a i čas mě to stálo. Takže oni vlastně udělají tu práci za nás. Za to jsem nejvděčnější. Prosím tě, všechny tvý somavediky zvládají 5G sítě, anebo jenom ty nejsilnější. Že ty máš třeba sám na domě instalovanou 5G síť, viď? ukazoval jsem ti fotku. Ano. bylo mě na návštěvě spravedlnosti, pravidelností, vždycky, když končí smlouva zástupce o a, a mám neustálý problém protože s přenosovou kapacitou doma, protože jedno dítě, druhé dítě, manželka o TV, že YouTube, Harry, PlayStation a tak podobně. A já měl, mám problém vždycky si stáhnout večer maily potom, takže jsem ho prosil, jestli už nemá něco novějšího a řekl, že máme něco novějšího, nějaký úpravy, zrychlení, a vám tam pošlu technika. Přišel technik, vylezl na střechu, naměřil se, říká, OK, máte tady dostatečný příjem, můžu vám to sem dát. Tak, tak, tak jo, dá, dáte, tě. Vytáhnu z tašky krabici a na tom bylo napsáno O2 5G. Tak jsem se začal smát a on že čeho se smějete, až urážlivě. Já říkám ne, že už skoro 9 let vyrábím stroječky na eliminaci, a to je zase takový jenom technická vsuvka. To mi teď nadával jeden docent, pan docent, že se smáli se svými kolegy, jak nějaká taková pitomá lampička dokáže eliminovat elektrosmok. No, ale už ten základní problém neeliminujeme elektrosmok, poněvadž chvíli by si člověk ani nezavolal. Eliminujeme následky a vlivy Jasně, elektrosmogu. Aha, tak jak není možný vypnout geopatogenní zóny, ale je možné zmírnit účinky nebo vlivy, negativní vlivy těch geopatogenních zón. Jo? To jsou takové jenom detaily, ale potom, jestli ti docenti teda jsou hákliví na takovéhle věci, tak by si měli správně přečíst ty informace. Já a teď si nechci nic nikoho dělat sandu, jenom když už mě napadají, tak jenom detailů stačí si ty informace. to od A do z. Nicméně. Tak jsem právě tomu technikovi říkal, že vyrábím stroječky na eliminaci vlivu toho elektrosmogu a samozřejmě, že tady se dělají různé petice, různé setkání a přitom, jak vidím, tichou cestou 5G už tady normálně běží a funguje. Máme na střeše, je to bezva, je tam to, to nejméně 100 megabitů přinesová rychlost. Ano, už si stáhnu maily, už si stáhnu veškeré aktualice bez problému, ale co je pro mě důležité, jako v rodině celé, která bydlí v domě, máme samozřejmě volné radikály v normálu. Čili máš důkazy fyzický, že ty to tam všechno eliminují i 5G samozřejmě je tady to 5G je, nechci říct všude ale někde jsem teď dostal fotku, že obsah té sítě, nebo za plošné umístění sítě nebo nevím, jak to teď mám, nenapadá mi to správný slovo je v podstatě 5G všude téměř po Evropě teď jde jenom o to, aby co se bude dít, když se zesílí počet vysílačů. Jo, ale v tuhle chvíli jako musím říct, že to je jedna z těch úprav toho mediku, proto se v nově v tom jednak ceníku, jednak na internetu najdete Medic 5G hmm. jo, a vlastně veškerý mediky, které jsou vyrobeny od září 2019 už dokáží eliminovat 5G, tak jak potom samozřejmě Ember a Samozřejmě zlatý, jo. Tam to není problém. No, medik máme tam hned za tebou. Já jsem ho rád na stůl. <laughs> jsem tady obklíčena, že má to tady jistý, čistý. Čili doporučuješ většinou lidem, když se ptají na to, aby opravdu žádný rušivý vlivy tam nebyly, tak doporučuješ medik? Nebo... říct, že co existuje uran na světě, tak je jednoznačným tahounem, musím říct, že... Ten uran? Uhum. uran, protože je tam ve své podstatě všechno, včetně ty strukturované zase Říkali jsme strukturovaná vodu a dneska se můžeme bavit o tom, že je to voda vlastně zbavená volných radikálů, když to tak nařeknu. A mám nakoupené stroječky, budou postupně foceny testy, ukázky, aby si lidi mohli podívat na webu. Mohli si to sami třeba přijet mm -hmm. do toho centra vyzkoušet, aby to viděli i natura, ale je to samozřejmě na nich. Připravilo se teď testy právě na měření volných radikálů a záporných jontů, který vlastně kladné jonty způsobují, volné radikály. A západné jonty právě dokáží eliminovat tyto volné radikály připravuje se teď v Brně a v Praze, se se nepletu, na ČVUT, a, testy vlastně sama vedikuju všech modelů, kolik dokáží těch záporných hontů vygenerovat, co do množství, co do obsahu nebo objemu. A zase, aby někdo neřekl, už i s tím jsem se setkal, se koupím si takový drahou lampičku alias drahý ionizátor. Ono, jestliže si zapnu ionizátor někde tady v místnosti, samozřejmě, že v jakýkoliv vedlejší místnosti nebo v patře nad náma, už ten ionizátor nedosáhne. Takže jedna z těch milionů věcí, co Somalik dokáže, tak vlastně ty záporné ionty máte po celém bytě, po celém domě i v jeho okolí. To... Ten jednoduchý ionizátor jo, nedokáže samozřejmě, teď se momentálně hrabuje v tom, existuje x set nebo desítek set možná spíš druhů těch záporných iontů. Jsou tam kombinace, všechno postupně, až, až to bude nějakým způsobem na papíře jasný, tak se to samozřejmě zveřejní. Mimochodem, vlastně test těch volných radikálů, kromě dalších testů, bude součástí těch klinických studií, které se připravují v nemocnici. Nevím, si můžu říct krajský zdravotní, ale přímo v nemocnici bude ještě záležet na schválení etické komise. A zase to bude o projev, důkaz, co vlastně Somaverick všechno dokáže, na co má vlastně všechno vliv. No a na co mají svým způsobem vliv ty volné radikály. Ten test bude samozřejmě součástí. Nicméně zpátky k těm tvým otázkám. Takže 5G, v podstatě Medic Uran Ember na 100%. Měl jsem jednou rozepři s jedním váženým terapeutem a, a v podstatě on doporučil paní Rubín. A paní, mimo to, že teda chtěla Rubín, tak chtěla řešit 5G. A pro mě v momentě, jestliže řeknu, že Rubín nebo kobalt nebo uranminy dokáže na 98-99% vyřešit nebo eliminovat ten vliv, elektrosmogu se záření 5G, tak to není pro mě 100%. Čili nemůžu mm. za to dát 100%. Mm. Takže nemůžu. Ale dám způsoby, abych ten výkon vytáhnul vejš. Čili tam vznikla tenkrát rozepře, že vy jste řekl, že to není na 100%. Že to teda neumí. Jo, to bylo pochopeno. Čili je tam ten rozdíl jednoho, dvou procent, ale vždycky na firmě říkáme, co není na 100%, není. Tak u tebe určitě. <laughs> že to všechno dotahuješ do perfektního závěru. Snažím se. <laughs> Čili v tuhle chvíli opravdu 100% a hlavně to je vyzkoušené na těch volných radikálech v tuhle chvíli. Jo? Medic, Uran, Ember. A specifická otázka, co se týče, který model a kam. A na jednu stranu, proto jsem rád, že vznikla to distribuční centrum v Praze, kde je nejjednodušší se poradit, domluvit, ukázat, namalovat, zatelefonovat, mailovat, cokoliv. Ale rozdíl je, byť jedna plus KK v Praze na Žižkově nebo na Smíchově, mm -hmm. rozdíl je samozřejmě na okraji Frýdku místku, když mm -hmm. to řeknu takhle. To ne, rozhodně, ne. Nechci se nikoho samozřejmě dotknout, mohl jsem použít jiné město. No, tak ta Praha je hodně zahuštěná. Tak... Kor. u Žižkova, tam... Myslíš tam, u té Žižkovské věže, u vysílače? Přesně, no, tam, mm -hmm. tam mám dojem, že v jednom případě dokonce tam je medik i uran v tom jednom bytě. Mm -hmm. No, abychom dosáhli opravdu... Zase záleží... Těch vlivů je tam mnoho, jo? Záleží samozřejmě na množství vysílačů okolo, záleží na geozónách, záleží na stáří nemovitosti, záleží, kde je ten byt, jestli je v přízemí, jestli je nahoře pod střechou, záleží na vlastně fyzickém stavu nebo záleží na já nevím, imunitě toho člověka samotného. Jaký mám pet, pitný režim, jak s sebou se choval předtím, jako samozřejmě záleží na věku. Těch faktorů je hrozná spousta. Jo? Čili na jednu stranu můžeme mít starší dámu, já nevím, v t jedna plus KK třeba, nebo tři plus jedna, ale teď jedno na Žižkově, kde se budeme rozhodovat mezi medik, uran, jo, opatrně. Jsou samozřejmě i dneska i místa, kde i ta harmonie to bez problému zvládne. Jo, když se lidi vlastně ptají, proč jsou takové modely a, a proč od on, on nejsilnější, jde o to, že před těmi devíti lety v podstatě ta harmonie byla, byla top produkt v té mm. době. Jo? Ale to se bavíme, kdy tady bylo, na displeji telefonu jsme měli E mm. no, na mobilu. Jo? Ta rychlost byla pár kilobajtů no, za vteřinu. Čili. Ano. Není problém v těch zátěžích okolních, co se týče geopatie, co se týče dalších psychosomatických, je problém pouze a jenom v tom elektrosmogu. No, když jsme dělali přednášku v Japonsku, vlastně se za posledních 50 let stonásobil odběr elektrické energie. No, či někde se to musí rozvést, někde se to musí vyrobit a nemluvím o tom, že dneska. Dneska je to od mobilu, bluetoothu, v podstatě to má každý dítě, že iPady. Dneska je to Wi-Fi všude. Zase na druhou stranu, teď to zní, jak kdybych to poplivával. Na druhou stranu jsem samozřejmě naštvaný, když se jede po dálnici a někde nemáte signál a počkej, já zavolám ti, přejedu kopec, že To už dneska si člověk nepamatuje. Samozřejmě, že jsem moc rád, že já nevím, v Japonsku vytočím telefonní číslo, což mi překvapuje o to mě a píp, píp a mluvím s manželkou. Ten moment. to hmm. se 10 000 km. Takže ta technologie, technika, civilizace je úžasná. Jo. Pojďme ji využít. Na druhou stranu se to našel jenom způsob, jak eliminovat následky, ale tohle je všechno záloženo na jasných přírodních a starých moudrostech, indických, čínských, jiných, takže proč to jenom nevyužít? A kdo nechce, ať to nechá být, ať jde dál. Já v podstatě ani neplivou po jiných věcech, neplivou o konkurenci. Vyzkouším, chci, nechci. A jedno, hmm. jestli je to samovedek, jestli je to nějaký oblečení, jestli je to nějaký auto, nějaký telefon. Každý má možnost výběru v dnešní době. Hmm. Já se přistávám ještě k jedné věci, že když někam cestuju, tak já si ten samovedek Teda Ambra si vždycky beru sebou. A když se ubytu někde v hotelu, tak první, co je, že ho tam dám do sítě. A celý ten metrix, co tam je, ty myšlenkový um, pochody, které tam lidi nechají a, všechno, ten smog, že každý hotel má samozřejmě pořádnou síť mobilní. takže první, co dělám, že to tam nechám celý vyčistit a, je mi to moc příjemný. Samozřejmě, když cestuje člověk do zahraničí, tak na na letišti se docela diví, co to je za divnou lampičku, když se to není bomba, takže to nejdřív zkoumají. A asi a do budoucna je dobré si vzít ty tvoje prospekty, aby se člověk ušetřil dlouho osáhlý vysvětlování, že to není bomba. Že to je, že to je něco jako lampička, taková šikovná osobní lampička. Ale um, mě to teda moc pomáhá na cestách, že se tam cítím dobře, že se to prostě celý komplet vyčistím. Dříve jsem to čistila, vždycky si já osobně v každém hotelu, kam přijedu, tak dříve jsem to tam celý čistila. Ale nemám takový záběr, abych čistila i třeba ty nižší vibrace, ten elektrosmog, to už stojí hodně energie, to se mi kliká nechtělo. Takže jsem si čistila jenom takový ten myšlenkový smok těch lidí. A, a, různý pachy. Já jsem zjistila, že třeba ten silný čistí i pachy. Je to Možný. Já, teda u můj čistí i pachy. Takže dříve jsem si třeba brala i do, do pokojů, které byly tak jako různě, tak jsem si tam brala různí sprejíčky, takový ty, že to tam celý, celý se vyčistilo. A, a zjistila jsem, že, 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 tohle dělo, já mu říkám dělo, takže vyčistí i, i takový ty různí zápachy a pachy, které zůstanou uh, po různých akcích lidí. <laughs> Já to trošku použiju. To, to možná třeba malinko mm. přeháním, ale mně to funguje. Já jsem se s ním takhle dohodla, že bude dělat i tuhle práci. A on opravdu mě poslouchá a opravdu čistí i zápachy. Takže já to tam mám čist... do druhého dne, to tam mám čistšunky a až, až se mi tam líbí vždycky. Já to trošku mm. přirovnám k tomu, co jsme říkali na začátku. Spoužila větu do druhého dne a použila si slovo zápach. Přes nocí, že? Když tam přejdeš, odpoledne se ubytuješ, a že jo? A do rána to máš krásně. A to je přesně ten moment, se kterým si teď momentálně hrabu, protože vezmu typy druhých západních jontů, které v podstatě vyzařuje, vypouští. A když vezmu tady ty jonty jako nositele, ať už nějakého energetického náboje, energetický, ale všechno je ve své podstatě elektromagnetismus, druh elektromagnetismu. Takže konečně se dostáváme do nějaké podstaty, kdy jsme to schopni nějakým fyzikálním způsobem uchopit. Jo, čili to je jedna z věcí, se kterou se momentálně jakoby, zabývám hravu. Zase jsme u toho testu volných radikálů, čili jestliže přijdeš do toho hotelu, neměla by si samovedit. Jo, samozřejmě, že ráno by si měla volný radikály v těle podle škály. Jo, se jestli jestliže tady ty jonty vy které tam nemají být, který jsou i nositelem třeba, řeknu, docela zápachu. Jo, ale jsou tam souvislosti, jo. Čili mm -hmm. se dostáváme z toho, Čili jak. To kdyby, alternativy se fyzicky, jako. se mm -hmm. dostáváme přesně do toho měření mm -hmm. s tím, že ukazoval jsem ti před chvílí v podstatě ty stroječky, který jsou schopni měřit už tady ty jonty. Ono i je jeden můj velký antifanda používá všechny ty, ty, stroječky a samozřejmě tam ukazuje, jak smavidiky eliminují nebo dělá ještě větší elektrosmog a, a, spoustu dalších. Nicméně i on má ten stroječek, který dokáže měřit ty záporné jonty, který v podstatě eliminují ty volné radikály v těle, ale vytáhne tam samozřejmě něco, co se mi nepodařilo si stejným stroječkem naměřit u mě doma, nebo jako v práci. To, co on tam měří, že Sonorik dělá nějaký větší elektrosmok, ještě než tam je stejný zařízení, stejný somavedik. Nenaměřil jsem to, ale já jsem ho několikrát vyzýval k tanci, ať se pobavíme mě to posunulo v tom, že jsem si ty některé stroječky nakoupil zase mu něčem a něco chytřejší, takže svým způsobem mu děkuji. každá konkurence nás posouvá dopředu. A je to fajn, jako všechno se dá dneska změřit, ale už se konečně dostáváme z té alternativy do toho, do toho, fyzického, fyzického Reálně. a reálného vysvětlení. Hmm. A vysvětlení i podstaty. A už to nejsou přístroje za 100 000 a miliony, už jsou to v řádech tisíců. Hmm. Jo, ty stroječky, které dokáží tady tyto věci změřit, takže hmm. já se těším za dalších deset let, kde to bude. Hmm. Třeba už to bude pro spoustu lidí normální. Peť. Tak já tím, že diváci už jsou na nás naladění a rozumí mi a znají mě, tak já si můžu dovolit mluvit naší řečí, tou, tou alternativní řečí, čili. Většina lidí mi rozumí, když řeknu, že to prostě cítím, vnímám a že to opravdu funguje, že nepotřebuje to testy a důkazy a že taky, když něco nefunguje, tak to taky cítím a vnímám, že to prostě nepracuje, že to nemá tu sílu. A ještě můžu přidat za sebe jednu věc, že si na těch samovedecích nabíjíme nejenom vodu a cokoliv, ale i předměty, třeba náramky, ochrany. Tak to samozřejmě v noci vždycky dám na samovedech, aby mi to krásně nabilo a nabíjí mi to přes den a a chrání mě to. Tak ještě takové využití, jestli se teda ti to nevadí, že ho takhle využíváme, ale on teda pracuje na 100% a pomáhá. Takže se tam i nabíjíme věci. A mám dokonce i zjištěno, že dostanu nějakou krásnou kytičku a nechci o ní rychle přijít, tak ji dám na sama vedek a ona ji vydrží. I je to je úžasná věc. Protože je tam spousta záporných jontů. Mm -hmm, a to, je, to jí se jí líbí. A zase jsme u toho. No. A, a když to vezmu zase, všichni jezdí, všichni, a spousta lidí jezdí k moři, aby se tam zregenerovalo, aby se dalo dohromady imunitu, aby se trošku zpamatovalo, odpočelo si. Když vezmu zeslaný vody, v podstatě zase tam máme zdroj záporných jontů. Jo, čili dostáváme se k takovému specifickému jádru věci, kdy se opravdu tyhle záležitosti dají úplně jednoduše vysvětlit, ukázat, hmm. prokázat. Já, jak jsem ti ukazoval samovědy, které je v pracovně, kde mám vývíječ páry, ovzduší vzduší, charakterizující, no, odpařuje se tam koncentrát slané vody z moře. Já tam jsem schopen dosahovat hmm. až tisíc záporných jontů na centimetr krychlový v místnosti, kde nemám tady ten ne, vyvíjet slané vody, to je blbě řečeno, ale jako odpařovač slané vody, tak se tam dostáváme někde mezi dvěma a čtyřma tisíci za na centimetr kubický, čili je tam samozřejmě i tyhle věci si hrajou, jakoby hledám způsoby, jak to ještě naturbovat. <laughs> Protože zase v některých výzkumech bylo zjištěno, že v prostorách tam se bavíme o několika až i desítkách tisíc západných jontů na centimetr kubických v těch pyramidách, v těch jeskyních, mosenských a jiných, že tam samozřejmě to má vliv na mozkovou činnost, má to samozřejmě vliv na i duchovní úroveň, ale teď zase před vědátorama, když řekneš zvyšování duchovní úrovně, řeknu, no, ty jsi ten, ten pako, a na druhou stranu je jenom o to v podstatě nastartovat šišinku, nastartovat epifýzu, hypofýzu, propojení hemisfér. Zase se to dá už dneska všechno logicky zdůvodnit. Co se týče toho nabíjení, je to takový, že v podstatě dneska je normální na těch biorizáčních přístrojích, že ty programy, které chci třeba na podporu jater, na podporu ledvin, na uvolnění páteře, tak v podstatě jsem si schopen svoje osobní věci dát na ten bykom, nabít si to na těch přístrojích, mm -hmm. čili je to v podstatě neměl to stejný. Mm -hmm. Ty jsi si všiml, když jsi přišel, že tyhle ty dva samozvětyky byly tam vzadu a že každý, e, kdo, se, kdo sem kdo chodí často za náma, tak jsem dává náramky řidičky a dává tu na to, nechává se to na si z toho, tak jsi se tak rozstavila, usmívala. Snad ti to nevadí? Že takhle využíváme ještě. Potěší. <laughs> Ale je tam dost. Já jsem chtěla říct, že možná dalším silným důkazem je reakce lidí, když se někdo u tebe koupí samovedik a nedozví se náhodou, že ty první tři týdny můžou být velmi silný reakce na ten samovedik. A pak mi volají a řeknou, no to je neuvěřitelný, prostě ne, buď třeba u toho nemůžeme vydržet, jakože si to silný a nemůžeme se vyspat v klidu nebo doma se to celý přeposkládává. Takže v podstatě to je jasný důkaz. A určitě ti často volají lidi, co mají dělat, že prostě mají velmi silnou duševní, mentální reakci na ty samovideky. Že to je další jasný důkaz, že to funguje i v těch rovinách. A když, se, když tým, nebo nedozví se, že první tři týdny je takový aklimatizující období, nebo období pro aklimatizaci, že tu opravdu jsou silní, tak, uh, tak ho přemístí zprava doleva a neví, kam ho dát, aby prostě měli prostor na to si na to zvyknout, na tu jeho práci. To je taky přímý důkaz. Mně se to stává často, že mi lidi volají, protože ty jsi velmi zaneprázněný a, a, nemůžeš prostě pořád být dispozice, tak volají mě a co mají dělat, že prostě uh, ta reakce je nesmírně silná. Taky mi doporučuje co nejdál zatím od, od postele, od z obýváku Co nejdál, než si na to zvyknete, a pak ho směrem k sobě. Tak laicky je... to prosím tě vysvětluju. Tak jenom tím chci říct, že to je jasný důkaz, že, že to funguje i na té duševně mentální rovině, že pracují i na těch rovinách. Jsou samozřejmě lidi, kteří prožívají tyhle reakce, tak jak je to běžný u člověka. Když něco nevíš, nedokážeš si pomoct, tak úplně na konci si přečneš návod. A samozřejmě to tam popisujeme i v návodu. Snažil jsem se, aby každý ten terapeut nebo distributor vysvětlil tuhle variantu. Ona opravdu jako silný detox probíhá u řádově 30 klientů. Hmm. A probíhají změny v tom těle, ať co se týče spánku, ať co se týče eliminace těch bakterií, virů. Zase záleží tam na stupni patogenity toho prostoru, velikosti prostoru, mm -hmm. na zdravotním stylu toho mm -hmm. člověka, na psychickém stylu toho člověka, na nemocnosti. Jo, těch zase těch faktorů je tam hrozná spousta. Každý je originál, s ano. každým se to musí vyřešit jinak, ale principiálně. Pokud to nemůžu, samozřejmě jsou lidé, který jako, to je děsný a to chci vrátit. To se nedá vydržet s ním. Je to na vás, jo. Mm -hmm. je, jak chcete, jo, ale je to takový krásný, kdo to chce vrátit, že to má lampička, kdo to chce vrátit, že to má silný detoxikační průběhy, ale jak říkám, je to na každém, je to každého vůle. Každýho no, ne, ale věc, není to jasný důkaz, nutí. že to funguje? Je. A teď můžu lidi začít menším a pak si vlastně vyměnit za, za silnější. Varianta to je sice to taky je, možný? ale zase nejsem úplně proti tomu, nebo úplně za tímto, protože jestliže si vezmete na tom Žižkově třeba harmonii, hmm. tak to je jak kdybyste si chtěli v noci rozsvítit fotbalový stadion a zapojit si svíčku. Já. Dobře, prostě ty první tři týdny, jak ty píšeš, vydržet a hlavně si či, přečíst návod, protože spousta lidí, jako třeba já, nečte návod. No, No, takže pak, pak se děsí, co se to děje, že tam probíhají silné změny. A nejlépe to dát za tě, na začátku, co nejdál od sebe. Tam Jednoduše, i to říká doktor Pekárek, říkal to od začátku, v podstatě každému, ještě v době, když byly jenom harmonie, jo, tak to vypínejte. Jo? Nechte to zaplít přes noc, vypněte to, nechte to zaplít přes den, vypněte to na noc. Jo? Protože je tam spousta senzorů v tom těle, to je úžasná, fantastická továrna. Jo? Jak chemická, tak energetická, to fyzické tělo. A jestliže tam spustíte samovedy, který vám to celé začne přeprogramovávat, i to okolí, na který jste zvyklí, tak se tomu tělo může Teď divit, že se začne chovat, jak se začne chovat. Mm -hmm. jo, a to nejdeme do hloubky, protože to je, by byl pořád na 14 dní. Jo. Prosím, ho vypneš, na kolik procent pracuje? Vesmírně záviskušené, kolem těch 60 mm -hmm. ale je to dostatek na to, aby to bylo pro ty lidi snesitelné. Mm -hmm. jo, spousta lidí si stěžuje, že je strašně bolí hlava, jo, že, že vlastně přestali spát, ale jestliže lidi začne bolet hlava u toho, automatická reflexe je vyhoď to město a bolí hlava. A přesně to je jenom signál, že jsou v těžkém elektrosmogu a v podstatě jsou, když do těch hemisfér, a tam pracovat. je největší množství těch volných radikálů mm -hmm. zase se dostanou a když se to mm. rove když se to začne v podstatě tahat z toho člověka, tak to má bohužel mm. nebo bohu dík, tenhle, prů, tenhle průběh. Jo, takže je jenom otázka, je to poloplná nebo poloplázná sklenice. Ano. Je to jenom o tom rozumu. Ano. <laughs> Ivo, já bych ti moc ráda poděkovala za všechny, o kteří e, Toma masomovedek mají a kteří ho užívají, protože vykonává neuvěřitelnou práci a službu. A takže děkujeme, je to velký přínos. Vím Somovediku moc přeji, aby se dostali po celém světě. Protože opravdu ta jejich služba je vynikající úžasná pro člověka. A oni v podstatě už téměř po celém světě jsou, viď? Teď jsi měl to štěstí, nebo lidi měli to štěstí, šípat se výzvu Ameriky v Americe. A díky našemu jednomu člověku novýmu v týmu, novýmu, no tam přes rok, tak vyhrál Startup World Cup. A dostal se se Somavedikem do Silicon Valley, kde teda odletěl na tři měsíce a snažil se. Já, chraň Bůh, abych jakkoliv podcenil to jeho konání, ale bylo cítit, že Ameriky si tam, Somavedici, nevím správně, jak se to, si tam tu cestu našli. Sami si přiváděli lidi. Ten úspěch Juraje byl a vlastně celého týmu, který vždycky tam nějaká podpora ze zaduval, ale tu Ty první bitvy tam musel svádět on, chudák sám. Nicméně spousta mentorů, kaučových investorů jako kouká, co se mu povedlo za ty tři měsíce, jako novýmu startupu v Americe s tím, že se můžu chlubit dneska, můžeme jako tým chlubit, že samovedyky jsou u Breda Pitta, Jennifer Aniston, jsou i Gwyneth Paltrow, jsou u dalších, který si nespomenu, ale zase je to taková nějaká trošku problém, teď zase zklouznu, jako těch Čechů, který jednak jsou zmateni z té revoluční doby, kdy tady bylo spousta podvodů, proto se na spousta věcí takhle Češi dívají. Mm -hmm. A ti Američané jako opačně, jo? A k tomu přistupují ke všemu otevřeně a pak, když se spálí, tak to řeší. Mm. No. Takže. No, když to vezmu od té Ameriky, je zajímavý úspěchy jsou i v Africké republice, se tam podařilo. No, samozřejmě po té Evropě se to pomalu a jistě rozšiřuje dál a dál, ale budu upřímný, kdyby to bylo zamontované do nějaké plechové krabičky, byly na tom displeje a čísílka ukazovalo by to, tady je teď tolik elektrosmogu a teď tady už není tolik elektrosmogu, samozřejmě, že a ten boom by byl mnohem větší, protože ten lidský rozum by to víc přijal, ale ono zase tím vzhledem, jaký tam je, tak ono si to zase vybere selekci těch lidí, kteří to mají mít a já jsem v pohodě, když jsou lidi v pohodě. Tak... Třeba do budoucnosti začneš vyrábět ještě takový skřínky, mimo lampiček ještě skřínky, které ukázou přesné hodnoty a... to pak už ale nestačíš vyrábět, myslím. Hmm dneska mi budou stačit tady ty testy volných radikálů, <laughs> somaviriky jako takové. A jen tak mimochodem, Brad Pitt teď měl nádhernou řeč na předání globu a já jsem jenom s úžasem poslouchala, co tam mluvil. Nejenom o tom, že tam bylo gigantské veganské pohoštění na, na, celé té obrovské akci, ale ta jeho řeč byla moc pěkná. Takže si dokážu představit, že zrovna ten člověk um, se velmi dobře přátelí se Somavirikem, protože prostě je tam nějaká prostě přitažlivost svý k svému. <laughs> tak jsem to myslela, že mě velmi pozitivně překvapil. Dříve jsem ho vnímala jako takového nějakého normálního herce. A tu řeč, kterou měli, to myslím, že překvapilo hodně lidí. Že se teď nepletu druhý, třetí měsíc. A má, má samozřejmě Ember. A teď, teď no, jo. už jo, druhý Ember. A Eniston má taky Ember. Ember. Všichni ti herci mají embryo. ano? Ale... já se jim nedivím, já. tak jo, všude se doubou, tak jo. Takže ještě jednou děkujeme no za přínos Vám. tvůj lidem, lidstvu a přeju hodně štěstí a těším se na další novinky. A jak máš za sebe ještě nějaký mít, tak si srdečně zván do cest. Děkuji, děkuji za tu možnost, děkuji samozřejmě za tu příležitost. Jejich všem těm klientům. Já moc rádo se stalo. Měj se co nejlíp. Také.